Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Miloš Žíha. Miloš Žíha, hokejový tréner Slovanu Bratislava. Veľká gratulácia, pretože Slovan postúpil do play-off, čo je teda ale veľký úspech, si myslím, tak ako začala tá sezóna, že nebolo isté, či vôbec sa bude hrať, a nakoniec toho bola teda účasť play-off. No pri tom začátku, kdy tolik schodů jsem nenaběhal nahoru dolů, když jsem přemlouval hráče, přemlouval jsem vedení, aby tomu věřili, že mi do toho jdem, naopak, že hráči, aby věřili tomu, že to vedení do toho jde. To byly asi 4 hodiny běhání nahoru z kabiny do toho, protože my jsme měli před odjezdem na soustředění. Nakonec se to podařilo, všichni jsme tomu začali věřit a ten závěr s těma divákama byl prostě exkluzivní. Úžasné, vypredaný štadión stále. No a tá účasť, samozrejme, to sa cení. Takže držíme palce. Na ďalšiu sezónu, myslím, že teda budete trénerom aj naďalej. Tak je to zatím tak? Tí rozhovory vedeme a ja si myslím, že vypadajú dobře. No, ja som veľký hokejový fanúšik. Ja mám veľmi blízko k takému tomu, teda hokeju temperamentnému, že tie víťazné typy, že treba vyhrať za každú cenu. A mne sa veľmi páčia tréneri, ktorí to prežívajú na tej lavičke. Lebo sú tréneri, ktorí tak tam stoja vzadu, len sa tak pozerajú. A sú potom tréneri, ako ja, áno, ako vy, ktorí teda to prežíva, ale úplne. Ten temperament sa prejavuje aj v komunikácii, teda s rozhodcami väčšinou. To má takové 4 fáze, že? Áno. To má komunikáciu s rozhodčíma kvôli tomu, co dělají za chyby. Áno. To je jedna vec. To má druhou fázi, kdy ja chci nabudiť mužstvo. Aha. A třetí fázi to má, kdy ho chci pozvať na kafe, pretože sme kamarádi niektorí. To... Ale dávam to najevo inak, lidi, aby to nevedeli, aby sme sa bavili ako tak. No a štvrtá fáza je to, že on mi na to kafe pošle dřív. To už se mi stalo dvakrát, že v Moskvě konkrétně jsem seděl na tribuně, nebo jsem se vyšplal na tribunu, protože mě vyhnal ze střídačky. Ano. Kdy už jsem si myslím, že už jsem to i já přehnal a já jsem se vyšplal mezi diváky, ty mi tam dělali místo a on mě vyhnal ze stadionu. A zostavil ještě? No, takže kdo náhodou nesleduje, neviete, tak naozaj tá verbálna komunikácia je len tam jedna smola trošku, že niektoré slová sa majú... Rozhodčí vždycky pravdu. Ne, rozhodčí majú pravdu, rozhodčí nemajú pravdu, ale že niektoré tie slova sa dajú dosť odčítať z pier. Jako třeba to pozvání na kafe. Jako to pozvání na kafe. Ja ťa pozývam na kafe. No, na kafe. To bylo tady teď právě krásně. Ano, ta reč. Ano, správně. No, někteří to nepochopí. Ano. A my s tím rozhodčími to chápeme úplně. Vy to chápete, než si to vysvětluji jinak, že jsou to nějaké... Na to kafe nebyli. Ano, že jsou to nějaké vulgární slova, alebo čo, nedaj Bože, no tak nie. To nie, v žádnom případě, no. Obec, to jasné. To keby ste videli. No, ale s tými rozhodcami, do akej miery sa to dá, alebo môže, alebo, no tak môžem vykázať samozrejme. Tam vás pustí, že jo? No. Tam už cítite už z toho, že už vás nikam nepustí. Aha. Takže už radšej. No, ale je situácia, že dá sa presvedčiť ten rozhodca? Určite. Začne sa v tom zápase trošku ináč správať? Určite, určite, určite. V začátku to bolo teda hodne a teď oni majú prednášky i o mne, rozhodčí. Majú? Že tomu nesmí podlehnout, že tomu prostě, že už je takový trenér, který prostě na ně bude určitým... Čiže oni mají doma zkouze povědět, prosím vás, Žíha, no, ano, on... Já si myslím, já to nevím, já určitě. Si to myslím, že chodí před zápasem komisaři vždycky, aha. Teď jak před playoff, přišli po prvním zápase na tom CSKA a bude všechno férový, Miloš, všechno, buď v klidu, hlavně ty, buď v klidu, všechno proběhne v pořádku. Tam byly takové věci proti nám, takový, my jsme si pouštěli video, prostě všechno. Oni přišli druhý den a já říkám, všechno bude favorit, všechno bude v pořádku, proč sem chodíte? No, tak mě to vysvětlilo, ukázal mi video a já mu říkám, a tam to bylo vidět na tom videu. A říkám, no vidíš to? A on že? A on, tak nic. Ale všechno, teď to bude, teď už vyměnili jsme rozhodčí, teď jsou úplně férový rozhodčí a pískal zrovna ten, co mě dvakrát vyhnal. No ale v tomto play-off, poslednom teda, které teraz bylo, tak já jsem si všiml jeden velmi dobrý for, lebo v tom CSKA je Radulov, ano. Který teda je takisto temperamentný velmi
A bolo v obraze, že bol on, ako reaguje na vývoj zápasu a vy ste tam boli. Ako temperamentný hráč proti temperamentnému trenérovi. K trenérovi, a my to máme už spolu tak nastavený nejak, že aby se lidi taky trošku pobavili. My to nemáme jako, že by sme se vyloženě nějakým způsobem hecovali. Jako on je výborný hráč samozřejmě, ale na to, jak je výborný hráč, tak to hodně přehání. No. A hodně si dovoluje a hodně je mu dovoleno. A to zase mě jako trenérovi, když to nedovolí mým hráčům, proč by to měli dovolovat jemu. No. Takže ty spory tam vznikají vyloženě. Ale tahle série si myslím, že byla docela klidná. No. Jako s ním. S ním áno, s ním áno. Bol tam raz, tam bol také niečo, že on sa chcel zbiť, tak vybehol zo striedačky, toho tiež mali vylúčiť, predsa nie. Čiže predstavte si situáciu, kedy sa naši bijú s tými Rusmi. Áno, normálne bitka a Radulov bol na striedačke, on sa vybehol zo striedačky, by to sa nesmie. To je trest ve hře a ešte další tresty potom. No ale jemu nič neurobili? No protože oni zhledali, my sme to video poslali, no? A oni zhledali, že sa tam vôbec nic nestalo, že on byl, že on chtěl, že on tam skočil ako střídat. Rozkorčulovať sa išiel troška, hej? Ale to já říkám, oni vám to vysvětlí, vy jim to ukážete, vám řeknu ještě jednu takovou situaci. My jsme tady v Bratislavě hráli zápas, byli jsme vyloučeni za 6 hráčů na ledě, no. A my jsme si sledovali video, protože to nás vždycky zajímá, nechali jsme si to vystřihnout a my jsme tam byli 4. A teď ten lineový, to je takový, jako kdyby přítel, a my vždycky, když se vidíme někde večer, tak si sedneme, povídáme si. No a teď já mu říkám, pojď se na to podívat. Teď ten komisař, a to byl Slovák, že jo, teď mi říkal, no. nechoď. A já říkám, no pojď se podívat. Teď on se začal potit, teď my jsme mu to pustili a on počítal. 1, 2, 3, 4. Teď se spotil ještě víc. 1, 2, 3, 4. No ale bylo vás tam 6. No. Takže to... A pak se... A pak nepoužijte tu variantu číslo 1, že jo? No, tak to áno. Poď na kafe. No. No a ešte, keby sme mohli teda, ja neviem, chvíľočku o hráčoch, lebo je taká zostava v tej slovanistickej kabíne, sú tam Slovinci, českí hráči, sú tam slovenskí. Je taký nejaký obľúbený váš hráč, alebo je taký, ktorý je zabávač v tej šatni, alebo naopak? A to je v každém ústu vždycky, no. To je v každém kolektivu, si myslím, že sú tam... Klauni, jsou tam prostě lidi, z kterých si tu srandu dělají, jsou tam vážní lidi, jsou tam takový lidi jako já třeba. Samozřejmě jsou tam ty klauny, jako je Žigo Eglič konkrétně, nebo Brást. Ono to vypadá i na ledě, že je to komický, ale my se tomu moc nesmějeme. On vyzerá jako Zedem z Family. Brás. Kolikrát, když vyjede... S těmi vlasmi. No. Bratranec IT. To vždycky, když se hraje hymna, no, tak to stojí. No. A Lenca Nedorost, to jsou takový hračičky, který vám tam dělají tu pohodu a který si z každého dokážou vystřelit. Dokážou si vystřelit i z trenéra, protože já jsem se bál, že se budeme bavit o tom, z jakých poměrů já pocházím, protože jsem byl na pořadu tady v Bratislavě konkrétně. Ano. No. A ptali se mě na poměry, tak já jsem vykládal, jako, že jsem ze skromné rodiny, že vždycky, když jdu po ulici, tak zvednu desetník ze země, dám si ho do kapsy. A teď jsem přišel na trénink ráno a říkám si, jaký si klid je. Teď z té zadní kabiny trenérský vycházím a všichni, normálně všichni už jdou na led a všichni seděli a čekali. Teď já jdu a vidím 20 korun. A já jsem si to neuvědomil, protože už jsem přemýšlel o tréninku a teď se zhýbám a v ten moment, jak jsem byl v půlce, tak jsem si uvědomil, teď jsem se díval a všichni čekali. No tak jsem tu srandu dokončil, ale nemohl jsem ji dokončit, protože byla přilepená, že jo, takže. Tak jsem se tomu začal smát. No. No. Takže ono je to i opačný, ono je dobrý v tom kolektivu být trošku přísný, ale pokud se daří, ta atmosféra se tam musí trošku... Treba to uvolnit trošičku, samozřejmě. Takhle, ano. No. No a ten temperament, který je při tom zápase, vy jste v soukromí taky? Já si myslím, že ne, kdo mě zná, že ne, že akorát při nějaký akci. Při nějaký akci, to znamená sportovní akci, nebo přispívání, tak jak tady bylo řečeno, objeví se nějaký kytarista, prostě já si s ním rád zaspívám. A v tom už ta temperament tam jde, ale jinak jsem klidný. Akorát doma vždycky, když jsem přijel po nějaký době a chtěl jsem dělat pořádky, tak vždycky bylo mi řečeno, ale ne, přestaň trénovat. Tak to manželka, že přestaň trénovat. Čiže doma nie je také talianské manželstvo, ako to vidíme na tej striedačke, nie? Tam je to opačne. Ne, tam je kľud. No, to je ako v každém manželství. Já si myslím, že akorát Franta Nedvěd to má Maruško naprosto v pohodě.